Senioři v Petrovicích jsou velmi aktivní a rozhodně jim nechybí smysl pro humor. Společně podnikají mnoho akcí. Jedna z nich se uskutečnila v rámci sportovního dne také 7. května. V jejich elánu je podporuje také výborný projekt s názvem Senioři seniorům – sport, kultura a tradice pohraničí, který je spolufinancován z Evropského fondu pro regionální rozvoj. Sraz si v tento den dali u místního zdravotního střediska a nejprve se trošičku zahřáli na cvičebních strojích instalovaných v obci. Pozvání přijali také seniori z Polska, s kterými zde mají skvělé vztahy. Další zastávkou byla tělocvična základní školy, kde se na ně už těšili místní žáci. Společně s dětmi se pustili do plnění různých disciplín. A dneska máme připravený program dětí a starší důchodci, budou mezi sebou soutěžit, to znamená, že se snažíme zapojit mladé i starší generaci vlastně dohromady. Budou děti mít za úkol 5 úkolů, to znamená, že každý bude obcházet své stanoviště po skupinách. Naším vlastně hlavním úkolem je takový, aby jsme zapojili celkovou aktivitu našich starších i mladší generace. Ač věk účastníků byl velmi rozdílný, pílí a nadšení se to rozhodně nepodepsalo a všichni ke hrám přistupovali velmi zodpovědně, s cílem podat co nejlepší výkon. Po zdolání disciplín se jednotlivé týmy shromáždily k vyhlášení těch nejlepších výsledků. Každý člen týmu se mohl těšit na věcné dárky. Tento sportovní den byl velmi nabitý a tak bylo nutno doplnit i energii. Chvíle zastavení a občerstvení přišla v přísálí sportovní haly. Po malém odpočinku na seniory čekali další úkoly ke zdolání. Vyzkoušet si mohli uvázat kravatu či rozpoznat názvy uzlů. Po pečlivém nastudování je sami mohli vytvořit dle předepsaných návodů. Do dětských let se pak vrátili při stavění vlaštovky z papíru a soutěží v nejdelším doletu. Při všem tvoření panovala milá atmosféra, což jasně dokázalo, že seniori si za dobu společných aktivit vytvořili skvělou partu a jsou spolu rádi. Každý účastník obdržel pamětní list na památku, dárkovou tašku s milými pozornostmi, ale hlavně si odnesl krásné vzpomínky. Bylo to krásné, i s těmi dětskami to bylo super. Bardzo mi się pobawili, fajnie było, podobało się nam. Tak samo mi się podobało, bardzo. Wesoło było, uśmieliśmy się, no także, aby częściej takie spotkania, aby częściej. No, tak pro mladé to było skwiele, nami starsi jsme ożyli mezi těma mladýma. No, z początku to było trošku chaotické, ale potom nás teda zaujalo skutečné zapolení. No, ale bohužel jsme byli až čtvrtí naše družstvo. Tak jako celkem dobré, jako jsme spokojeni, jako užíváme si to spolu s dětmi, jako soutěžíme různé soutěže, no je to zabavné, no. Takie spotkania są bardzo ciekawe i budujące, przede wszystkim dla seniorów, którzy korzystali z tych zajęć. No, bardzo się cieszę, że tyle właśnie przyjechało tutaj do Petrowic z naszej strony, z gminy Zebrzydowice. No, jest to sposób na takie wspólne zorganizowanie sobie czasu, na opuszczenie tego fotela domowego, zostawienie w domu pilota od telewizora i po prostu aktivně spędzić miłe také sympatyczne chwile. Nyní už jen zbývá se těšit zase na příště. Z Petrovic u Karviné Markéta Plačková.